Připrav se. Pozor. Myslím, že byla chcípat, to si chcípal. Chápat, které jaký se nevypíl. No tak to máš jako vysílač. Lukáši, zdravím. To jsem to chodil. No, jestli jo. To je něco vypočáno. Ono se padí na zuchy, ne? Jo, to jsme tam zabili. Tak dlouhý je bez vody, to je stvory. Dobrý veru! Pojď! A běž! Ne, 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 ne. Pojď, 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 pojď.